Zdarec bombeři, já vás vítám u dnešního garážového vlogu. Po dlouhý době tady máme videjko. Dneska jsem se zase dostal do garáže a musím vám ukázat pár nových novinek. Určitě jste si možná někteří všimli, že mám stůl už tady na kraji, což znamená, že už jsem dělal garáž. V podstatě kompletně všechny ty týdny, co jsem nevydával videa, tak jsem řešil buď to skutra, nebo tady tu opravu garáže, anebo jsem pak natáčel k projížďku, která se posrala. Takže tady máme tu moji novou podlážku. Je to teda takhle z desek udělaný, kompletos. Je pod tím rám. Tady pod tím vlastně se nachází hranoly, rám, kterým je to všechno přišroubovaný, je to zpevněný uprostřed. Takže pohoda. Sem jsem si dal stůl. Ještě je teda všechno nevybavený, je to všechno prázdný. Jo. Stůl jsem dal na kraj, aby tady bylo vidět. Teď je na něm bordel, protože budeme vyrábět ještě police na takové desky. Tady mám kratší polici, tady budu mít větší polici a tak dál. Tady vzadu mám teďka zelenou. Každopádně bude tam a vlastně tam i Redbullka, ale ta dneska půjde pryč. Ne jakože prodat, ale do jiný garáže ji povezu a zelenou dám do stodoly, protože tohle to zůstane celý prázdný. Tady mám v plánu někde tady do těchto míst, jak ukazuju, dát vlastně takovou nájezdovou rampu, na kterou se pak bude najíždět a bude se opravovat. Tady asi dám nějaký plechovky nebo něco, jakože nějakou tu polici. No a abych dlouho nekecal, ahoj, tak se do toho dáme a jdem něco vyrábět. Mám tady takový pecičkoidní krabičky od tabáku a plánuju to dát někde. Někde asi sem, na nějakou polici. Takže si to tady budu muset rozměřit, nachystat, uřezat a uvidíme, no. Tady je vat a mat, tady použijeme toto, to je dobré. To dáme sem. Řekněme, jenom tak si naznačíme místo, někde tu. Takže mám tady takový držáček, jo, ale nejsem si jistý, jestli ten držáček projde až na druhou stranu. Tak to je riadne, pávám se na druhou stranu. Ha, a mně to vyleze jenom takový kousek. Ale tak vzhledem k tomu, že na tom budou jenom plechovky s nějakýma blbostma, tak si myslím, že to utáhnu a bude cajk. Akorát tam musím odbrousit ten ždobejk. Tak co, jak nám to bude pasovat? Posadíme? No, paradka. Ty vole, on má nějak... Jak berou se, to tam sází. Tak. Přesně na míru, přesně na míru. Čekujte to, jo? 70, 40, 70. Jo? Takže to byla řádná sleva. Řádná sleva toto. Tak. A pro velký úspěch to dám ještě tu. Tady někde. Zase krabičky, aby jich nebylo málo. To je normálně, to je tupé tak, jak já v matematice. Jaké dva klíče jsou potřeba na Bobetu? 10, 8. Jaké mi chybí? 10, 8. Paráda. Tady dáme jak jeden šuplík. Tak změříme. Zhruba 10. To je zhruba tak. A někde tady, někde toto. Tak tu je střed. Tady jsem si vytáhl takový šrouby nějaký všelijaký, aby to nějak prošlo. Tak, stoločky jsou hotové, akorát jeden malý nedostatek, že já s tím stoločkem můžu dělat tohle, že? Takhle ho vytáhnout. Takže ještě musím tady potom dodělat takovej držák, který zabrání tomu, aby to se skakovalo dolů. Děláme tam tu lištu,
píče, doufám, že tenhle mi teď ten spadne. A už vidím ty titulky, jole. Mladého youtubera zabil stůl. Někdy nebuďte youtuberem, nebo vás zabije stůl. Na nejmenované televizi. To funguje, můžu si s tím jezdit na všechny strany, hele. Jako není to žádná parada, jo, jako, když se podíváme. Ze spodu, jo, tak. Těžká prasárna, ale účel to splní, tak. No ale tady musím to dělat nějakou tu almáru, no ale nevím jako jakou a kde na to sehnat matrož, ale jdu se po něčem podívat, no. Takže sehnal jsem nějaký ten matrož na ten regálek. Jsou to dvě úplně rozlišné desky, ale co mají stejné, tak je tady ten výřez. Tady ta je pěknější, tu bych dal asi na přední stranu. Uvidíme, co s nimi vymyslíme, no, něco na ten benzín a takový ty věci. 160 max, takže řekněme nějakých 160. Zkusíme 160. Tak jo, já jsem říkal, že bych to dal třeba po sen, dejme tomu, po tuhle desku. Takže jich potřeboval třeba, já nevím, 50. A to jsem si říkal, že už je to práce na půl hodiny. Nebo na hodinu. Dvě a půl hodiny v prdeli a mám hotových tak 30% věcí, co jsem chtěl. A na babetu jsem ještě ani nešel. Improvizované, nechám to tam, že jo, takovej prostě jakože kryt dozadu, aby nebylo vidět na stěnu. Tyve, co myslíte, mám si sednout? Jo, pohoda, jako úplně bych se na to nesedal, protože to propadne se, ale jinak dobré. Já si myslím, že dobré, tady dole bych viděl nějaký ty kanistry, to, tady nějakou tu policu na ty díly. No, přichystám si nějaký držáky poliček. Tak jo, lidičky, máme 16.55, já jsem skončil s uděláním skříně, s uděláním stolu, s uděláním všech těch kravin tady okolo, co jsem chtěl, dám si sem nějaký ty věci a půjdu protáhnout tu Red Bullku, teda Army Betu, takže vám tam hodím nějaký videjko ještě, jdem na to. Jsme ujeli tak, já nevím, vole, 2,5 kilometru a ona pak vždycky ztratí výkon úplně. No, vidíte, já mám full gas a to se nechce rozjet, jo, prostě. Jo, je problém, aby to jelo, prostě je tam, já nevím, je tam plný plyn, jo, vždycky po těch 2,5-3 kilometrech to ztratí úplně dech a přestane to jet, jak kdyby se přidírala. Pomalu musíme dojet dom a zkusíme polagit směs. Já jsem četl, že by to mohlo být aj směsí.
dobře už teďka. Poladil jsem směs a vypadá to dobré. Musím brzdit, jako já bych, ona by chtěla jít víc, ale... No. Mám tady kilokrámu. A kdyby tu jsem projel, co bych k tomu řekl? Byla tam špatně zjevně nastavená směs, protože se to jako kdyby strašně lenivilo, já bych tomu řekl, přidíralo se, jo? Nebo jak bych to řekl. A mám ubrousky, balík z mekáče, mám tam ubrousky. A ono se to jak kdyby přidíralo, tak jsem se rozhodl, že trochu poladím směs a pomohlo to. Pokud se mi to podařilo natočit, tak to bude všecko zase na té kameře, jo, samozřejmě zachycený. Točil jsem to tady klasicky na akční, takže uvidíme. Jo, jinak tady jsem si vzal butylky od Old Portera. To je jediné víno, co mi chutná, co piju a je super ta flaška, takže jsem si to vzal pěkně na naftu. A kdybyste nevěděli, co je tohle, samozřejmě. Víte, že to je karbec, že jo? Ale to je karbec z té vánoční, z toho vlogu, že mám novou bavetu, jak jsem říkal, na Vánoce, prostě vlog, jak byl, tak to je z té origošky, jak já ji říkám, nebo z Vietnamky, nebo z vánoční, nebo jak chcete. Byl skoro čistý vevnitř, to mě úplně překvapilo, takže jsem ho jenom prostříknul, vyčistil, zpátky jsem ho složil, mám ho tady, zkouvám ho zase do krabice a... Hned, jakmile bude čas a poladím skuter, co je potřeba, tak se pustím aj do té origošky, takže to bude další takový projekt. Jak prostě, co vám musím ukázat, tak je tohleto. Takovej pidí, cute, prostě kanistr s nápisem Tatra. Koupil jsem to v Albertu za 35 korun. Nevím, jaký to má objem, bylo to mezi hračkama, ale důležité je, že se to ráno mají odšroubovat a je tam prostě těsnění, takže v tom budu vozit olej, 2T, nebo dvoutakt prostě na babetě, na army betě, takže si na to udělám nějaký držák nebo to někam písknu do košíku a budu v tom vozit olej. Je to úplně mega dobré, tematicky se to hodí k tomu vojenskému, takže z toho jsem úplně šťastný, jo? Takže jen taková blbůstka navíc. Tady pod stolečkem mám takovou perličku, za to děkuji mojí bývalé spolužečce baristce, ona bude vědět, že mi to sehnala. A je to taková stará vojenská bedna na nějaký náboje. A mám v ní nějaký servisní nářadí a potom tady nějaký takový ty moudra, jako plánky na elektriku, jo, a nejrůznější takový krámy. Ale prostě je to pěkně uklizený, není to vidět a ladí to ke garáži, takže úplně prostě parádička, jo, děkuju moc. Tohle to je nejdůležitější součást garáže, sedací křeslo, sedět, kochat se babetou, čuchat benzín a jsem spokojený, úplně v pohodě, takže. Tak jo, bombeři, já vám děkuju, že jste dneska koukali na takový zmatený Mišuge videjko z garáže, abyste věděli, proč nebyly videa, protože jsem prostě dělal podlahu, dělal jsem garáž, vystěhoval jsem, nastěhoval jsem, dělal jsem nábytek, zařizoval jsem toho skutra po té bouračce, o tom bude ještě samostatný video. A ještě jsem se domluval s kámošem, že mu budu renovovat další babetu, takže... Bylo toho hodně, plus mám nějaké věci do školy a mám jich celkem dost, takže asi tak. Příště bychom se vás mohli pojat třeba na nějakou projížďku nebo na něco, uvidíme, na co bude čas. Já vám dneska děkuju, že jste se koukali, ještě jednou děkuju, že mám skoro 1600 subs, chybí tam nějakých, já nevím, 20, možná 25 odběrů, záleží jak to skáče, takže děkuju moc, jsem strašně rád, dávejte palečky nahoru, pokud se vám to líbí a chcete vidět další videjka, tak určitě dejte odběr, budu jedině rád, potěším mě to a budu točit dál, takže mějte se, smějte se, bombeřte a čusec.